Dámy a páni, čaká nás 7. súboj na dnešnej karte vo váhe do 63 kg na 3x5 minút MMA. Bro, teraz je čas na predikciu. Nevím, vítězství. To je moje predikce. Prvé pocity, Šimi. Mám hlad, žízeň, je mi teplo. Všechno a všichni mě sedou. Zatím dobrý, tak jdem první kolečko, takže se mi tady docela příjemně leží. Je mi trošku sobí vajca, ale jinak je to super. Takže už jsme na cestě. Je to tak? Prvé pocity, Šimi. Mám hlad, žízeň, je mi teplo. 9 kg. Všechno a všichni mě sedou. Takže takový pozitivní den. Takže přesně tak, jako to má být. Hej. Let's go. Dobre chlapi, aké sú vaše pocity pred rovením váhy? Bylo líp, bylo hůř. Bude líp a bude hůř. Ok. Píčoval jsem. To jiný moudra dneska. Modlím se, ať to hezky padne a ať už je po vážení. A přesně to. Šimi, no, pověš nám pocity? Zatím dobrý, tak jdem první kolečko, takže se mi tady docela příjemně leží. Je mi trošku sobí vajca, ale jinak je to super. Takže máme poškrabať, hej? Hej. Dobre. Zvyšok týmu pocity? Dobrý, začínáme, tak uvidíme, jak to bude. Máme za sebou kolo číslo 2, druhýkrát zabalený. Pocity, Šimi? To je výrazně víc na píču. Easy to není, ale makáme. Dobré, jsem sklidil. No, tak cítím, jestli to bude finiše konečně, takže mě to tak začíná lehce naplňovat optimismem. A pořád je to sere. Tretia a posledná sauna a chýba nám ešte nejaký 0,6. Co na to padne? Už iba pár minút poleškať a musí to byť. Už máme finále. Šimonko odmakáva posledné gramy. No čo týme? Po ubytování jsme přežili první noc, to bylo nejdůležitější. Což jste viděli film Hostel, docela jako podobný. She call me Mr. Bombastic, tell me fantastic. Easy! Víťazného guliška. Ty pičo. Ale nejlepší pití na světě, vole. 7. zápas nám prebieha vo váhe do 63 kg 3x5 minút MMA. Modrá časť klietky bude patriť zástupcovi Svak Brno a Gauner Jihlava, borcovi s menom Šimon Bruckner. 4 zápasy, 4 víťazstva, 3x KO, 3x prvé kolo. Jeho váha 62,8 kg, bez problému navážené. Gustavo Lopez, bývalý dočasný šampión Octagon MMA, bývalý bojovník UFC a Bellator. Jeho váha 62,9 kg. Šimon, papierovo veľmi náročný zápas. Keď sa na to človek tak pozrie na prvý pohľad, tak si povie, že by si nemal byť asi favorit toho zápasu, ale tu po pravej ruke stojí človek, ktorý povedal, že ty si favorit toho zápasu pre neho osobne. Tak ako sa cítiš pred súbojom s Gustavom Lopezom, ktorý teda má za sebou obrovské mená, dokázal mať na sebe pás Octagon MMA, no a samozrejme UFC, to musíme spomenúť taktiež. Tak, bude to určitě těžký zápas, je to taková moje zatím asi kariérní zápas, nebudeme se tady nalhávat do kapsy. Čo očekáváš od toho boja? Tak očekávám hodně vyspělý zápas obou stran, doufám, že divácky atraktivní a samozřejmě na konci moji zvednutou ruku. Dámy a páni, obrovský talent domáceho MMA, Šimon Bruckner. No a znova držím obidvom pánom palce, aby to zajtra bola poriadna štípana. Jdem nasávat krásy místního města. Na trénink jsme se rozhodli, že půjdeme pěšky. Je to fakt krásný, že nečekal jsem, že to bude tak fakt hezký město. Na Slovensku hodně dobrý. Na ten hotel je to celkom fajn. No. Na první dojem, který byl hotel Slovakia, vole. Tak co nás teď čeká? Trénink, aktivační. A pak? A večeře. Highlight night.
tak, jdeme se nachálovat konečně. Takže přichází druhý highlight dne, první byl napětí se po váze a druhý bude teď nějaká suprová večer. Vypadá to na nějakou fajnovou italskou, takže těším se brutálně. Teraz je čas na predikciu. Nevím, vítězství. To je moje predikce. Taky se asi dát nějakýma jinýma věcma. Yes. Chci vyhrát volen, neupínat se. Presne Na to, kdy to bude, jak to bude, čím to bude. Na dnešnej karte vo váhe do 63 kg na 3x5 minút MMA. Dovolte mi predstaviť vám oba rohy. Modrý medzi profíkmi má na konte 4 zápasy, 4 víťazstvá, 3x KO a všetky v prvom kole. Je štvornásobným majstrom Českej republiky a vicemajstrom sveta medzi juniormi a jeho meno je Šimon Bruckner! Červený roh medzi profíkmi, 14 víťazstiev, 6 KO, 7 submisí a 9 krát ukončil súboj v prvom kole. Je bývalý dočasný šampión Octagon MMA a bývalý bojovník UFC a Bellator. Jeho meno je Gustavo Lopez. Podobné somatotypy, úplne rovnaké postavy za mňa. Jak říkáš? Brat generácií, o 10 rokov starší López proti mladšiemu Brucknerovi. Pro mě je to strašně... Vlastně jsem zvědavý na to porovnání. Vôbec to nie je zatiaľ zlý výkon zo strany Brucknera.
Přesně, to je jeho zkušenost. Přesně jak říkáš, nemám k tomu co dodat. Borec z rohu červeného Gustavo Lopez. Neverzím mládencům, co vám zapáčil, věděl vám všetky čerešně.